Čau párce, já vás vítám tady z dílny. A máme tady opět další takový jako naučný vlog. I pro mě, protože se to bude týkat stropnice do dvojky. A mám k tomu teď, už jsem se jako s tím srovnal a vím, že to je v pohodě, protože jsem sehnal druhou. Protože jako kdo se v tom orientuje, tak sehnat na třídvířko se šíbrem stropnici je absolutně nemožný. Tím pádem bych chtěl poděkovat i Lukášovi Svobodovi, který mě absolutně jako zachránil. Protože se mi stala jedna taková věc, já už jsem to natáčel tohle, nebo měl jsem roztočený začátek. A jel jsem si pro laminát, abych to zpevnil. A bohužel teda paní mi prodala úplně něco jiného, než jsem chtěl. Ona mi prodala tvrdidlo, protože já jsem měl tadyhle s tou polyesterovou pryskyřici, tu jsem měl. A ona mi prodala tvrdidlo, což bylo do epoxidu. Tím pádem to jako spolu nereagovala a ono to jak to natáhlo, tak prostě tím ta stropnice úplně se jako zničila. Takže já jsem musel schánět novou, jak jsem říkal, zachránil Lukáš, takže ještě moc krát jako děkuju, protože od tohohle dne je vlastně nějakých 28 dní do Wortu, co máme odjíždět. Takže tohle a přihlášení mě dělí od toho, aby se všechno uskutečnilo tak, jak má. Zatím to tak vypadá. Já doufám, že to bude všechno v pohodě. Takže bych vám chtěl teda říct ve zkratce, teda, co teda jsem udělal na tom původním. No, jednoduše, použil jsem k tomu laminát, nebo chtěl jsem k tomu použít laminát. Ten jsem použil, ale bohužel se mi to nesmíchalo, takže to bylo celý ulepený a prostě ta stropnice je nejspíš na vyhození. Já uvidím ještě, jestli to nezatuhne, protože jsem to přetřel tím tvrdidlem, jak by to mělo být. Nevím, co to udělá, prostě nechal jsem to tam bejt a řešil jsem to touhletou. Jak si můžete všimnout, je taky poškozená teda, ale tohleto všechno by se mělo dát opravit tím laminátem, takže si to pořádně všechno nastříhám a snad to bude OK, nejkritičtější místo vidím tohleto. Všechno tohleto prostě zpevním. Takže tohle se bude týkat toho zpevnění, vlastně tadyhle ta část, co jsme tady, a potom se to bude týkat jako lepení té látky na to. Tomu se budu věnovat v té druhé půlce tohohle videa, to jsem ještě nedělal, takže bude to moje premiéra, mělo by to jít snad v pohodě, doufám. A byl jsem z toho fakt špatný celý víkend, protože nevyšla lakovna, nevyšlo tohle s tím stropem a už jsem byl fakt na dně z toho, nebo na dně, prostě neměl jsem na nic náladu. Hrozně mě to zklamalo, ono ani ne zklamalo, ale prostě jsem byl naštvaný jako ze všeho. Takže nic se nedařilo a snad to tentokrát bude teda dobrý. Takže polyesterová pryskyřice, namícháme si to, nejdřív si teda nastříháme tamhle látku a dáme to zalaminovat. Teďko to teda vypadá asi katastrofálně, že tady je bordel, ale mám to nastříhaný přímo na to. Potom tady mám takhle brčko, to si ještě nastříhám a udělám z toho jakoby díry tam, kde to má být. I když tady mi to úplně asi nevyjde. Tak jenom abych se měl čeho chytit, protože prý to jde hrozně blbě potom do toho dělat ty díry, no. Takže takhle teďko si to tady rozmíchám a bude to snad cajk. Tak vylaminováno mám, tak snad to bude fungovat. Vypadá to takhle, potom to za to zastříkám sprejem, matným, černým, by to bylo mělo takovýhle finish, jsem celý od toho zadělaný. A myslím si, že je velká paráda. Takže pokračujeme zítra nebo pozejtří. Uvidíme, jak to dopadne. Jsem k tomu takový skeptický po těch mých jako štěstích v poslední době. Takže máme tu opět teda pokračování, co se týká opravy stropnice. Můžeme ukázat i tu starou, jak to s ní dopadlo. S touhle novou já jsem to vylaminátoval. Jak můžete vidět, prostě to normálně zvednu a je to úplně v pohodě, drží to úplně nádherně. Vykytoval jsem, co šlo, teďko to dobrousím. Mám na to takovouhle látku. Dost toho pokryje, takže ty nerovnosti tam vidět nebudou. Je docela dost tlustá, takže ono se to dost chová. Látku odkaď vám ukazovat úplně nebudu, protože to není moje know-how, to je Lukáš, takže to když tak jako střežím.
Jo, takže to úplně říkat nebudu, ale jakoukoliv látku můžete vlastně, která se vám bude líbit, si to potáhnout. A tohle je ta stará stropnice, která nedopadla úplně dobře, protože paní mi prodala úplně jiný to tužidlo a furt, když si to můžeme takhle to, už to docela i za tu dobu, no je to furt prostě vetchý. Prostě furt to pracuje a lepí to, jo. Takže to je úplně jako bída. No a uvidím, možná ji zkusím potom, až bude víc času, nějak opravit a potáhnu ji a potom ji třeba prodám, protože tohle by z toho možná šlo prostě sundat, ale to opravdu chce trpělivost a čas, no, takže uvidím, jak to bude s tím vůbec. A teďko se vrhnu tam na to, abych to mohl dát do auta. Takže si to vybrousím a potom to zkusíme potáhnout, což bude docela sranda, si myslím. Takže já mám hotovo a co vám můžu s klidem říct, že už to v životě dělat nechci normálně. Že je to docela pakárna ve finále to potahovat a vyspravovat to. Nevím, co bylo lepší nebo horší spíš, jestli to vyspravovat, aby to drželo ta stropnice, nebo to potahovat. Dopadlo to takhle, jsou tady některý, jako by tady prostě, jak to bylo to kitovaný, tak tam jsou jakoby, že to není úplně rovný, jak bych si představoval, ale dokážu s tím žít, jako myslím si lepší než cokoliv jinýho. Tady jsem vytáhnul ten deko toho šíbru, nechal jsem si přesah takhle, to samý tamhle, no myslím si, že jako dobrý. Je to strop prostě, na který se úplně jako často nekoukáme, jenom to bude prostě černý, splní to svůj účel a myslím si, že to bude takhle cajk. Takže asi bych vám popřál hodně štěstí jako s tady s tou prací, kdo se do toho pustíte, protože to je opravdu jako pakárna. A tohle tady asi hodně dlouho ještě počká, jestli to vůbec jako nevemu a nehodím to do kontejneru. Takže uvidíme, já jsem rád, že mám svůj strop hotovej a je to ready. Takže mi dejte dolů do komentářů vědět, jestli jste se do něčeho takového pouštěli, protože opravdu je to pakárna. A já se na vás těším zase příště u dalšího videa, mějte se hezky, ahoj. Takže párci, mě teď vlastně došlo, že jsem vám ještě neukázal teda finální výsledek, ono to, jak je to tmavý, tak to vidět moc nepůjde, ale strop je v autě, vypadá to takhle, je to opravdu jako dobrý, si myslím, no. Takže tohle je můj výsledek, tady jsou originál ty. Takhle jako na pohled na té kameře to možná půjde vidět, jako nějaký rozdíl. Ještě potáhnu ten vlastně, jak je ta, na tu kličku, tak zatím, protože tam je to svěšený, tak to možná ještě opravím. Mám dva, takže to potáhnu asi do stejný a ty clonítka nechám originál tak, jak jsou. Takže toť všechno z potahování stropnice.